mám to rozbalit, Jo. To je jedno, že to schovaj někam. Ne, je to za to. To je životní zážitek, to Nebo nebyl. už to ví. No já to nevím, no. To je dobře. Budeš aspoň překvapený. No. To mě bude asi líbit, co? No to je Tak to tam líbilo. sedí, ještě tě nestojí, to by to si mohl seknout. Klikačky u toho máš, to bylo takový neutralizování. To je nějaký chlás, to je velké všechno. Lásky. Tak nás ne. Nemáte velký prdy. Dej to nahoru, ale. Nedám. Prdy, ale tam máš vibrátora do prdele. To to trefil. No kam máš dělat? Ty píčo, to ty taky. Ale Na tom klikačky, ale si říkám, že se zapotím, vole. a kde to kupuješ? Ty vole, kam to máme jako schovat? Kam jsi to schovával? Na péro to schováváš? 40 minut. To si děláš prdel? Ty vole, co mám dělat? To ti je modrá, vole. Díky, no, teda. Takže to pomyslím. Máš si to návod. Tady to je taky? Protože ty vole. Bude pocit, jsem se chal na bůžku, na tomu žojkačku. A to jsi jako kupoval kde? No, no, v obchodě.